Poslouchejte. Ne, něco takovýhohle jsme měli v té škole. A normálně, vole, ta učitelka se jmenovala Strádalová, já ji nenávidím do dneška. Nějakou takovouhle píčovinu jsme měli nakreslit. Technický kreslení, yes, technický kreslení. Poslouchej. A já umím i v kedu, já jsem chodil do školy píčo a uměl jsem v kedu líp než ten učitel, vole, ještě než jsem tam píčo šel. Takže, vole, oni nám dali nějakou tuhle píčovinu a já koukal do toho mobilu. A znáte takový ten pocit, kdy jste zamyšlený do mobilu. A teď slyšíte jedno slovo, úplně zvednete hlavu a jste nejchytřejší, vole. Tak to se mi přesně stalo. Normálně, vole, tam mluvili o tom. O tom, že, vole, když je to ze zhora nebo ze strany, že to je nárys. Když to je, vole, ze zhora, vole, takže to je půdorys. Když to je z boku, tak to je bokorys. A teď ona se zeptala, ne, ta Strádalová, na něco, ne? Že když to je ze 45 stupňů, co to je? Já jsem, vole, normálně zvednul tu hlavu. Jsem měl v ruce ten telefon ještě. A říkám, paní učitelko, a ona říká, stoupni si, když mluvíš. Tak jsem si stoupnul s tím mobilem, vole, ona si ho všimla, že jo, a k němu se brala. A já říkám, ty vole, to je přece jasný, paní učitelko. A ona říká, neříkej mi, ty vole, a co to teda je? A já říkám, no to je přece jasný, paní učitelko. Když je, vole, nárys, půdorys a bokorys, tak to z té strany, to je přece jasný, to je jenom klitoris. A ona píčo, úplně rudá, vole. Celá třída úplně výbuch smíchu, píčo, já a klitoris, vole. No kámo, nejvíc, vole. No za to jsem dostal ředitelskou hudku, no. A pak my jsme tam měli nějak strašně moc odpoledek a ono to bylo, kurva, hned vedle Belberry a Belberry bylo zase hnedka vedle Burzovního paláce. Já jsem do Belberry, píčo, chodil na stavbu, když jsem byl třeba o 2 roky mladší. No a měl jsem nějaký slevy, že jo, tak jsem, píčo, všichni chodili na oběd do školní jídelny, já jsem chodil do restaurace. No když už jsem v té restauraci byl, tak jsem prostě, vole, nikdy nestihl, vole, tu odpoledku, že jo. Takže mě pak vyhodili za prax, za absence. A jednou jsem měl mámino auto a normálně jsem, vole, byl ve škole a učitelka říká, je, hele, tam nějaký debil zaparkoval, blbě, mu to zrovna odtahujou. Jsem šel kouknu, píčo, a vidím to mámino auto. A já říkám, no, to byl nějaký idiot, vole. Lol, tak tohle, čet. Byl jsem, vole, u notáře. A ona tam má takhle okno a přes ulici je, vole, jiná střední škola, než na kterou jsem chodil. Ale já chodil na střední školu tady za roh. A vidím tam učitele svého ze střední, píčo, s tím velkým nosem, on se jmenoval Kos. Jak tam něco zve na ty děti, ne? Tak já na něj začal nové řvát. Takhle se to nenaučej, vole, už to je to normálně, vole. Čum. Tady slyšíme. Ta notářka úplně rudá, my tam fakt jako důležitý jednání, píčo, oni tam v saku, já tam, vole, jak debil oblečený zase. A já, vole, tam poučuju, vole, nějaký středoškoláky, ne? Čum, jak na mě čumí. Jak se máte? No, já jsem vás student. Anoa. Anoa. To je z jiný školy ještě, ten učitel. Jak vám to jde? Dobrý, nehulákejte tak na ty děti. Já mu tady říkám, nehulákejte. Dobrý, nehulákejte tak na ty děti. No tak nesmíte ale zvát, oni se to takhle nenaučí. Ty pene, dějte se. Ty píče, to bylo ještě v době covidu a tam s tou rouškou, ne, u tý notářky, vole. Já jsem ten svůj traktor zaparkoval a schválil naproti tý. To je nový video, tohle je relativně nový video, tohle je třeba rok zpátky jsem poznal svýho učitele. Tohle je ten můj traktor, vole. Jak si vyhrá ten legendární traktor? Tady jsem byl silnej popelář, píčo, v České televizi. To ani nedali do toho pořadu, vole, a mě to bavilo jak svině. Tohle je prostě, vole, takový pohled ze školy, no. Já bych to dal na ty druhý auta, mi pomne, ty vole. Položí na Audinu, ty vole. No. A já tam, píčo, vole, ostuda, že jo? Takže tehdy nestály odtahy tolik, co teď. Takhle vypadala naše školní jídelna, a.k.a. restaurace, jakoby, jo. To chodí jenom do restaurace, do školní jídelny, prostě, vole. Takhle jsme parkovali kokot s tím Mike'sem, takhle parkovali, to je před nějakou kavárnou nebo něco takového. No, takhle my jsme to, že jo, takhle my jsme jezdili do školy jak čuráci. A mě sralo, že ten majitel té školy měl rozrojse, ne? A on jediný směr si měl parkovat na dvorku, kde jakoby chodili všichni kuřáci jakoby kouřit. No tak já jsem mu tam začal parkovat, vole, před tím vjezdem na ten dvorek, že jo, protože mě to sralo. A já jsem měl na salámu už tehdy, podívejte se, jak jsem zaparkoval jak čurák. Tohle jsou všechno mých kamarádů ze školy, jakoby auta, že jo. Nebo ten Xem je můj, tohle byli moji kamarádi, se kterými jsem se bavil. Na parkoval jak čurák s tím Xem. Tehdy jsem byl povrchní, takzvaně mít ve sponě víc peněz než auto, ve kterém jedete, to je potřeba, že jo. Je, hele, Lipomeister, píčo. Jak si vyhrá ten Lipomeister, vole. Jede to jako víno? Jo, já jsem si jel slupku od banánu pod židli, že jo, měl jsem kulečkou židli najednou. Ahoj, mami. Jak se máte? Starý, ahoj, mami. Ahoj, mami, píčo. Ty píčo, já jsem byl debil, ty vole. Pak jsem občas, když mě kámoš nasral, tak jsem mu zaparkoval takhle, aby nemohl odjet, že jo. Jakoby normální člověk si koupí boty, teda polštář třeba jako, nevím, do postele nebo na gauč. Já jsem si koupil speciální do školy, jakoby. Takovýhle. Tam jste dali takhle ruce dovnitř, anebo jste si mohli dát i hlavu rovnit, dovnitř, jo. Jo, tady, hele, takhle vypadaly naše hodiny, takhle vypadaly chat naše hodiny. Jak si vyhrává ten Mike Pelikán, vole, píčo. Kdyby vás zajímalo,
jak jsem přišel na ten nápad dát si do auta megafon a mluvit do něj, tak jsem měl velký vzor v dětství. Halo? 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 Dobrý večer. Já bych vás poprosil stripsy. Děláte stripsy? Mohli byste mluvit na mikrofon, do výsovačku. Stripsy bych si dal. Mohli jste mluvit do mikrofonu a ne do vysílačky. Jako, myslíte si, že to je normální se fotit takhle se svým učitelem, vole? Já jsem měl úplně na salámu, ty vole, já jsem byl fakt čurák. Jo, a oni měli nahoře, ty čuráci, ty učitelé, měli normálně jakoby kancly, ne? Nahoře. A měli tam kuchyňku a měli tam tady ten gauč. A já prostě, vole, když jsem měl jako hlad, tak jsem normálně píčo šel prostě k ním. A když jsme byli jako se najíst, v té mikronce si hořát jídlo a takhle, že jo? Jsem si koupil třeba ráno, vole, mraženou pizzu a šel jsem si udělat do mikronky. No když jsme byli unavení, jak jsem tam šli normálně spát k ním na gauči, jo? I o hodině jsem tam spal párkrát. Normálně na gauči, vole, že jo? Kabinetu, jakoby u kabinetu. Jo, takhle, tady je to s tím jídlem. Přece nebudu jíst v lavici, ne? To je nepohodlný, že jo? To je nepohodlný, vole, jíst v lavici, že jo? Já jsem si to šel dát jako do kabinetu, vole, prostě na gauč, jo? Jo, tady další polštář ve škole. Jsem měl prostě sbírku polštářů v autě, vole. 16 letech, vole. Special do školy, polštáře. Kdyby vás zajímalo, jakoby, kde se dělá manikúra, tak jakoby nejlíp taky ve škole, že jo, o hodině. To jsme měli taky jakoby jakový studio. Jo, a je potřeba jakoby relaxovat, že jo. Já jsem do té školy chodil unavený, takže je potřeba tam se pořádně prospat. Jo, takhle vypadaly jakoby naše hodiny, běžně. Jo, my jsme píčo. My jsme nějaký den se rozhodli, že na serem učitele a vzali jsme si do školy normálně zvířata, že jo? Což se nesmí. Což jsme donesli zvířata do školy, já jsem přišel se psem do školy, vole. Tady jsme doma hráli mafii ve škole, o hodině. To je prostě potřeba, že jo? To je prostě povinnost, vole, to vyšlo. Tak tohle. Tohle jsem poslal tátovi. Jako fotku. Tak třeba ne.